prostě dobrý den, těsnění ven. Je to víceméně nesmysl. Letní a zimní režim na oknech, takhle to znáte vy, nicméně jedná se pouze o přítlaky na oknech. Když zavírám kliku, tak na každém okně mám nějaký takovýhle body, které se mi pohybujou a ty body zajišťují to, že to křídlo se přitáhne k rámu. Všechny ty body jsou většinou excentrický, to znamená, že můžu štelovat takovýmhle způsobem od těsnění a k těsnění a šteluju tím přítlak toho křídla. Na seznamu například rádi píšou zimní, letní režim, přichází zima. Nezapomeňte si okna seštelovat na zimní režim, jinak protopíte 50%. Je to víceméně nesmysl. Samozřejmě vy můžete nějakým způsobem regulovat nebo to okno v zimě přitáhnout, aby to víc těsnilo. Stejně tak v létě je nesmysl to povolovat, protože když to povolím, tak stejně to okno větrat nebude. To znamená, co tím chci říct, určitě neřešte to, že byste to na zimu přitahovali, v létě povolovali. Základní věc, proč to tam je ta, že to okno, když je nový, má to těsnění nový, to těsnění není vymačkaný a plus minus třeba 4-5 let ještě bude fungovat. Ve chvíli, kdy po těch 5 letech se to těsnění vymačká, stačí přijít, přitáhnout to v těch bodech, kde se mi zdá, že už to netěsní a okno zase chvilku těsní. Lidi mi volají, že chtějí vyměnit těsnění, že okno už netěsní a že prostě je dobrý den, těsnění ven. Ne, často stačí opravdu přitáhnout ty přítlaky a to okno zase bude plnit tu službu. Tyhle ty body, které se štelujou, jsou většinou po celém obvodě, to znamená i na pantové straně, ze spoda a nahoře. A dotahovat postupně, jo? Ono opravdu ucítíte, když to o kousek přitáhnete, tak v podstatě potom cítíte to hned na té klice. Kolikrát ty okna, když je přijedu štelovat, tak takhle vemu a ta klika jde dolů skoro sama, skoro svojí vahou takhle si jde, necítím žádný odpor. Když to zavírám, potřebuji z té kliky trochu cítit odpor, ale zase do určitý míry, jo? Aby se opravdu nestalo to, že to kování někde křupne.